Dobře zná, protože to ze života doktorského. A to takhle přišla jedna moje kamarádka, doktorová. Povídá, pane doktore, mám velký problém, že? Mojí starý mi nechce dát, že? A pan doktor jí povídá, že? Milá paní, s vaším manželem je to hodně špatné. Žil. Měla byste mu dávat každý den, jinak vám umře. Tak ona odejde od ordinace, jde za ním a ptá, co pak ti povídal pan doktor? Miláčku, že zemřeš. Žil. To je špatný, ne? A ti lebo nežeš tam proběhne. Nebo já ti dám za nebo. Tak, přátelé, takže teď se podíváme, jak to opravdu funguje v tom doktorském stavu, když někdy, které vy na mě koukáte, jak na svatý obrázek. Tak co, líbím se vám? Já nevím, měla další vedení, já bych došla až k vám, jo, ale já už tam nedosáhnu. To je sprostý prek. Já mluvím ke zdeši a on si hned před vlastní prej kouká na tě. No koukám, samozřejmě, to to kostáš. No já tak, to budeš to. Co to máš? Prostáli tady nemají, tak. Ano, to já mám rozměr. Peťa, nemáš tady jednou příznivce, kdo stá taky to, co ty. Tak, přátelé, takže když se podíváme na to, jak nám Miluška předvede, jaký má problémy na ordinaci. Slečna Miluška. Jednou plíkem kucky pan doktor vyšel, měl nervy na cucky a vyléčit je chtěl. Pak rád se naznačil, co říkal dříve.
Jim to nejde v tom sexuálním životě. A pak když mu povídám, no tak mi to ukažte, já se na to podívám a řeknu vám, kde děláte chybu. Tak oni začnou souložit, že jo? Že? No. A ona to kouká a říká, no a děláte to Novákovi úplně dobře. Já na tom nevidím žádný problém, tam musí prostě být orgazmu, kdybyste nechtěli. A víte co? Já zavolám jenom svým kolegovi, on je ještě daleko lepší, on už to přece jenom má daleko větší praxi, jak já, on mu takhle zavolá a povídá, tyhle podívej se, mám tady jeden pár, víš, a oni si furt stěžujou, čím to nejde, a ono zastaví a povídá, prostě, jestli jsou to Novákovi, tak je vyhoď, oni to nemají kde dělat, tak oni po ordinaci. Takže i to se stává v životě, přátelé. Ano, přátelé. A teď se podíváme další písničku. Si poslechneme jednu hezkou písničku. Písničku, kterou jistě všichni znáte. Určitě, že jo? Protože já ji neznám, tak výbrně určitě znám. Že jo? A já nevím, která to bude, ale vy ji poznáte. Yeah.
fanoušky, tak vidíte, že můžete si myslet cokoliv o ženě a nevíte toho nic muži, protože má ráda i ženy. Jak jste se přesvědčili od slečny Vlasty. Kde pak Vlasta? No a teďka se podíváme, budeme si trošku hrát, protože se podíváme na diskohrádky se slečnou Sandy a vybrala si náhodou takové krásný chlapce. Chtěl bys to moc, divochu? Tak já ti kalhotky ukážu, až... Chceš to taky moc vidět? Hodně to chcete vidět? Ano! No tak dobře. Sice mělo na půlnoc pej překvapení, ale já to pro vás udělám. A stačí? Nebo ještě? Děkuji. Tak, divokové, tak jste se rozptýlili. No a my se můžeme podívat na ty diskohrádky slečna Sandy a jejich chlapci. Tak, jsme si tady zatančili a víte co?
ty piješ džus a křičíš úplně nesmysly, ale je to úžasný. Teď přijde opět Hana Zadáková, která vám zaspívá písničku o tom, že plyn je hrozný svinstvo. Hana Zadáková a Trouba!